Co myslíte, kolikáté testoviny dnes vysíláme? 100, 200 anebo 300? Nebudu vás dlouho napínat, nevím, ale vím, že jsou tady středeční testoviny. Hezký večer. V rubrice Vyzkoušeli jsme vám řekneme, jak kvalitní informace poskytují v turistických infocentrech. A dozvíte se, kdo všechno nás může odhlásit z trvalého pobytu. Informace jsou drahé, ale jsou místa, kde je můžete dostat zadarmo. Těmi místy samozřejmě nemyslíme pobočky CIA, ale takzvaná informační centra. No a my jsme byli zvědaví, jak kvalitní služby lidem nabízejí. Would like to look for some accommodation. Accommodation je co? No, accommodation. They are in City Sobotka here, and you questions About the accommodation. Accommodation. Deutsch accommodation. Unterkunft. Ubytování. Jo, jasně. Informovat se v turistickém informačním centru by mělo být jednoduché pro našince i pro cizince. Rozhodli jsme se to před prázdninami vyzkoušet. Vydali jsme se po středních Čechách v mezinárodním tandemu, zahraniční a česká turistka. Jaké informace ale vůbec můžeme po pracovnících chtít? Informace o historických památkách, přírodních zajímavostech, informace o ubytovacích stravovacích kapacitách, informace o dopravním spojení. Právě na to jsme se ptali. Začali jsme v cizím jazyce. Bohužel s němčinou jsme naprosto nikde nepochodili, takže nezbývalo než mluvit anglicky. První dotaz směřoval na spojení do Prahy. This second, it goes at Černý most. It's at the suburb of Prague, and then you can use metro. You will get with bus to this point at the metro station Černý most. It's right where you stop your bus. V Jičíně a v Turnově to bylo ukázkové. Obě pracovnice výborně rozuměly a dokázali bez potíží informaci poskytnout. Opravdový zahraniční turista by musel být spokojen. Zeptali jsme se v centru Prahy, zda by pracovníci informačních center měli jazyky znát. Samozřejmě, tak všechny světové jazyky by měli ovládat. Angličtinu, němčinu, francouzštinu, španělštinu. Určitě angličtina plus němčina, španělština nebo další jazyk, určitě ještě jeden evropský. A jak by to měli umět jazyky? Na konverzační úrovni určitě. Já bych to udržela na těch základech angličtiny jako povinnost. A pak podle lokality, kteří cizinci tam jezdí nejčastěji. V každém případě, kromě té češtiny, by tam měla být znalost anglického jazyka. Troufnu si říci, že 100% tomuto požadavku všechna informační centra nevyhovují. Je to pravda? Skutečně se zahraniční turisté někde nedomluví? Vyzkoušeli jsme to. Deutsch, let us speak English, please. English? Okay. Tady nám pracovnice řekla, že nemluví německy, ale anglicky. Zkusili jsme se zeptat na to, zda nám může zařídit, rezervovat, čili zorganizovat ubytování. Here is all accommodation. Hotel, pension, and camp, and accommodation, apartments, and camps. Can you organize it for us? Organized? Jednoduchá fráze, nepochopení otázky. Alespoň takový jsme měli pocit. Zašli jsme se do infocentra zeptat ještě jednou. Měla jste pocit, že jste se teda spolu dohodli? Já jsem to nebyla, takže nevím. Já jsem teda rozuměla, ale nevím, jestli jsem to dokázala úplně odpovědět. No. Já jsem rozuměla vlastně protože jsem Češka a protože ta paní tam vkládala ta česká slova, tak proto bych já rozuměla na rozdíl od cizince. Ta paní byla ovšem na druhou stranu velice ochotná. To je pravda. Velkou ochotou pracovnice lecos vynahradila. Na neznalost jazyků jsme narazili i v dalším infocentru, jen o pár kilometrů dál. Can you reserve us this accommodation? No, price? Ne. Can you organize the accommodation for us? Tady není organizovaný ubytování. A Deutsch? Können Sie für uns diese Unterkunft organisieren? Können Sie das reservieren? Nejsou, ne, organizování ani rezervace. Je ten hotel. Hotel or
One moment. Können Sie da rufen und fragen? Ja. Das macht das Büro nicht. Reservation hier. Ne, Telefon nicht. Jo, telefon yes, ale rezervaci ne. Trvalo dost dlouho, než pracovnice pochopili, že chceme rezervovat ubytování. Ještě horší situace nastala, když jsme se začali ptát na spoj do Prahy na druhý den. Tomorrow. Ne. We are going for a trip to Prague. Jedete do Prahy. Can you show me or give me some connection to go there and back? We are auto? No. Wagen. Auto vás... No. Na ruský dobrý, kravatci na ruský. No, jo, u vás automobil. Máte pocit, že jste se teda dohodli? No, částečně. Jste mi nerozuměla, částečně. Myslím, že jste mi nerozuměla vůbec. No, částečně. Paní jako anglicky, německy, v případě rusky. Jo, takže nějak se to jako dali dohromady, jo? To, co chtěla po nás, tak dostala. Rozhodně jsme toho chtěli původně více, například informace o tom, kde je lékárna a lékařská pohotovost a jaké mají o víkendu provozní doby. Na to už jsme se v tomto infocentru nestačili vůbec zeptat. I tak náš rozhovor o ubytování a spojení do Prahy trval 25 minut. Zkusili jsme se proto poptat jinde. Can you tell me where is the nearest pharmacy that is open also during weekend? Pharmacy, yeah. Like medicine pharmacy, you know? Apotheke. Apoteka only. If you are ill, you need medicine, you know, to buy medicine. Here isn't. And then my questions about the pharmacy and its opening hours here. So 5 and some normal days 8, 9 till 5 and Saturday morning 8 till 12. The nearest it's when you go through the tower and first line left. So there's like an emergency. Yeah, they have to help you. I hope you will not need that. V druhém případě byla pracovnice schopná komunikovat i nad rámec svých povinností. Otázkou je, zda by takové informace měli pracovníci turistických infocenter vůbec znát. Poptali jsme se na to ještě jednou v Praze. Měli by rozhodně vědět, kam toho člověka s tím dotazem poslat, nebo kam si mají zavolat pro tady tu informaci, nebo to najít na internetu. To určitě by k tomu taky mělo patřit, mělo by to být asi skromky v nějakém průvodci, který určitě je jako v nabídce. Na to určitě taky, na lékárnu, na pohotovost určitě by měli taky znát odpověď. Jsem si jist, že musí tyto informace sdělit. Myslím si, že nemusí znát jaksi nazpaměť. Zkusili jsme se na to znovu zeptat, tentokrát v českém jazyce. To už by nám v infocentru přece měli rozumět. Otázku jsme trochu poupravili. Ptali jsme se na zubní pohotovost o víkendu. A co ono to bude? Květen 12-13, no. To štěstí, pan doktor Švanda bude mít Víčíně službu. Jo, no tak to je super. Takže to většinou bývá třeba i v Hořicích nebo někde. No právě, no. Slečna našla informaci na internetových stránkách. Popojili jsme dál a tam to probíhalo takhle. Nedá se to třeba najít na internetu, někde na internetových stránkách? Oni nemají jako pohotovost v nemocnici. To ne, spíš jsem myslela na nějakých jako města nebo tak, jestli není seznam, kdo slouží. Ne. Se musíte sama najít v telefonním seznamu. Nějakého zubaře, on vám řekne, že nedělá a pošle vás na Hradec. Každé infocentrum by mělo disponovat určitou databankou informací, která se neustále aktualizuje. A z této databanky se informace čerpají a jsou poskytovány turistům a návštěvníkům. Je to velká škoda, pokud většinou ochotné pracovnice nedokážou odpovědět na základní otázky, nedomluví se s cizincem. Český ráj může být rájem, budou-li mít informace v turistických centrech svoji hodnotu. A nejen tam. Pak by se totiž turista určitě neměl dozvědět to, co jsme si vyslechli my. No jako proč zjistujete takovéhle věci, to jako těžko budete, když už víte, že dítě něco je čekat na pohotovost, ne? Tak běžte i hned. Takovýhle lidi, jako když si víte, že máte problém, tak okamžitě jdu někam, ne?
trvalý pobyt má snad jenom strom. My lidé se můžeme různě přemísťovat a nepotřebujeme k tomu ani žádné povolení. Stačí se pouze odhlásit. A nebo i to za nás může udělat někdo jiný? Napsala nám divačka, zda je povinná si změnit trvalý pobyt, pokud se odstěhovala z bytu a pokud má zatím další byt ve výstavbě a nechce několikrát měnit občanský průkaz. Toto je samozřejmě častý problém. Jednak je potřeba vidět, že je to určitou povinností občana dát si do pořádku občanský průkaz z hlediska bydliště. Na straně druhé je také potřeba vidět, že si tím chrání své práva, protože dokud má občanském průkaze bydliště, kde se nezdržuje, tak riskuje, že se může stát, že bude soud považovat nějakou poštu, kterou ji posílá za doručenou, případně ostatní úřady a mohou jít tím vzniknout značné komplikace. Divačka tam